Přátelé, vítám vás u dalšího Tips and Tricks a tentokrát je to extrémní speciál, protože jsme využili vašich komentářů pod YouTubem, aby jsme si připravili to, co byste vy rádi viděli, co děláme na autech. Dneska si probereme teda vámi nejvíc vyhlasované věci a to bylo čištění látkových sedaček manuálně, čištění alkantárových sedaček manuálně a všeobecně alkantáry, protože to můžete použít tady ten postup a jiná na volant. A samozřejmě čištění plastových dveří v kombinaci s látkou, jako máme tady třeba za mnou u Roomstru, který si půjdeme vyčistit, protože to je pracant a na něm to uvidíte nejlíp, jak to dobře funguje. Přátelé, ještě než začneme jít k samotnému procesu čištění, tak bych vám rád řekl, co si na to potřebujete kompletně připravit. Jak to tady vidíte už přede mnou, všechno tohle budete mít v odkazu pod videem. Jsou to věci, které jsou nezbytnou součástí tady k tomuhle procesu. A začneme takovým úžasným bonusem, inspekční světlo, geniální věc. Posvítíte si na špínu, má tři typy svitu, nejsilnější, střed a nejslabší. Je geniální i to, že je magnetický, tady flashový ukážu ze strany, je magnetický, takže si ho v autě někde připíchnete, zároveň má klipsnu, takže můžete to mít takhle za pasem a svítit si a krásně vidíte do interiéru. Geniální věc, vidíte špínu víc než očima, ale to vám ukážeme později. Pak tady máme tenhle ten kartáč, který budeme potřebovat na detailní nebo hrubý čištění té sedačky, to si ukážeme. Další dvě věci, které budeme nejvíc potřebovat v tomhle procesu, tak jsou od Carbon kolektivu tyhle dvě lahvičky, najdete je taky v odkazu pod videem. První je tahle lahvička, která se jmenuje Reset, je to čistící lahev, která je zároveň antibakteriální, což se v době covidí jen tak nevidí, takže si to můžete opravdu použít a zároveň vydezinfikovat tu danou věc, kterou čistíte. A tady tahle další věc je vlastně impregnace, která funguje výborně i na boty, to si všechno ukážem, takže tuhle věc můžete využít jak na auto, tak i na oblečení, na boty, i třeba na fusakle, záleží na vás. No, další věc, kterou tady máme, jsou tyhle ty dvě houbičky, ty najdete taky, pochopíte až ve videu, na co je potřebujeme. Další věc, kterou tady máme, je štětec, ten bude taky důležitý, pak samozřejmě to už od nás znáte, nejmenší verzi ručníku od PureStaru a klasickou základní mikrovláknovou utěrku od PureStaru. Takže všechno máme odvykládané, co budete potřebovat na čištění a jdeme se pustit do samotného čištění. Let's go! Tak, přátelé, začínáme čištěním. Jak si můžete všimnout, tak celý tyhle dveře dostávají docela extrémně zabrat, ať už prachem, anebo otěrem špinavých rukou. A samozřejmě takhle opticky nejde moc vidět, jak ty dveře jsou špinavý. A proto na to máme tady tohle inspekční světýlko. A teďka nám tady flash zabere tohle místo, který vlastně opticky vypadá, že je čisté. A když to rožneme, tak se vám krásně zobrazí ty špinavé části, který budete pak krásně tím štětečkem dostávat pryč v kombinaci s Carbon kolektivem. Tady takhle krásně to nasvítíme i nahoře. Vidíte ten prach té struktuře, která vlastně se snaží jakoby zastínit ty špinavé části. Tak to krásně takhle osvítíte. Takže inspekční světlo proto je, aby jsme si nasvítili tu špínu a jdeme se pustit do dalších věcí. My už jsme si tady začali proces čištění. Nezapomenout rukavice, budete jí mít taky v odkazu pod videem. Tyhle jsou výborné, že jsou vroubkované a dá se s nima dobře pracovat. Nastříkáte na kartáč, na danou plochu. Takhle nebát se toho. A krouživýma pohybama čistíte. Tady do tohohle místa už se nedokážu kartáčem dostat, takže tam budeme to dělat štětcem. To je ten důvod, proč ho máme. Kroužíme. Tady krásně se dá dostat i do toho reproduktorového, do té reproduktorové části. Bacha, nestříkat na ní, stříkat na kartáč u tady téhle verze, abyste náhodou to neprostříkli až na reprák, jo? Krásně to vytahuje ten kartáč. Vidíte, že tady už se taky nedostanu.
Tady už půjdeme taky štětcem. Tak. Hop, nastříkáte tady. Tady všude to dokážeme vzít štětcem. Tady to můžeme nechat trošičku působit v té dveřní látce. Tu pak vezmeme taky a jedeme. Vidíte, že to pění i v té látce. Takhle krásně. Tak a než nám to zaschne, tak si vezmeme od PureStaru tady tuhle tu základní mikrovláknovou útěrku a setřeme dolů tu hlavní špínu. Jo. Tady krásně vidíte, co se vytáhlo do té pěny toho karbon kolektiváckého kartáče. Jo. Přehodíte, ať utíráte čistou. Krásně osušíte celý ty části, které jste si projeli. Můžete i tu látku samozřejmě. Vidíte, co to natahuje za špínu. Je to fakt katastrofa. Jo, a teďka tohle bylo tak nahrubo, jsme si to jenom osušili. A teďka samozřejmě půjdeme do těch částí, kam se normálně nedostaneme tím kartáčem. To bylo tady, v těchto místech. Tak, vezmete kartáč a děláte úplně stejný princip. Takhle hezky narušíte ty části. Tady pěkně kolem madla. Vezmete si to i pod madlem. Hezky. Krásně se s tím štětcem pracuje. Je to úplná jako hit paráda, tady krásně vemu i to ovládání. Tady vemu krásně i to ovládání zrcátka a tady takhle u toho místa, kde jsme se už nedostali kartáčem. Tak, vemete si znova hadru, mrkejte, vemu čistou část. Hezky si to přeložím zase tak, jak jsme se to učili, že si z jedné hadry uděláte vlastně 4 otěrové místa. A jdu to takhle hezky vysušit, zebrat tu poslední špínu. Tady takhle hezky kolem ovladače zrcátek. Tak, nejde to vidět moc na tom videu, ale ta pěna, když začne se ztrácet, tak se tam objevuje úplně v té pěně ta hnědá, hnusná, taková ta špína, kterou vlastně jsme povolili z toho plastu. Tak, hezky to osušíme a mrkejte, jak ta hadra z jedných dveří vypadá. Jo, hotovo. Tak, co se týče látky, ať už se budeme bavit o sedačkách nebo tady o dveřní látce, tak ta potřebuje trošičku jiný přístup než to, co jste viděli teďka kolem ohledně plastu. U látky si nastříkáme daný u mě štětec, mně se to dělá štětcem líp, takovýhle malý části. Nastříkáme si jak látku, tak štětec. Celý to kompletně projedeme krouživýma pohybama, ať vytáhneme ten humus z toho. Přetřete si to suchou hadrou a uděláte ten proces ještě jednou. Zase si to přetřete suchou hadrou a po tady tom druhém procesu, kdy to přetřete suchou hadrou, si ve vlažné vodě, v teple, uvádí 35 stupňů, ale kdo to má měřit, je to prostě teplá, příjemně na dotek voda, si do toho dáte úplně čistou mikrovláknovou utěrku, tu stejnou klidně, co jste používali předtím, ale novou samozřejmě. A touto ještě jakoby vytáhnete tou vlhkou teplou vodou, to vytáhnete ještě úplně do finále a pak necháte uschnout. Takže jdeme si tady ty procesy ukázat, jak jdou po sobě, ale abyste měli trošičku v tom obraz. Takže nastříkáme do látky,
Vůbec se toho nebát, nastříkáme do štětce. A krouživejma pohybama, dívejte se, jak to krásně pění. Krouživejma pohybama povolíte z té látky ten prach a všechno, co tam vlastně nejvíc se tady opíráte, že jo, rukou. Takže to všechno, co v tom je zanesený, tak to takhle krásně vytáhnete. První část máme, vezmeme si utěrku a takhle z toho vytáhneme ten side ride. Můžete pořádně přitlačit, nebát se toho a mrkejte, co v tom je za humus, jak se to krásně vytáhlo. A jdete to udělat ještě úplně stejně jednou. Tak na podruhé vytíráme. Nám zabere, co jsme zase vytáhli, už je to lepší, ale je to pořád špinavý. Tak, teď si vemete čistou mikrovláknovou útěrku, hodíte ji do vody, navlhčíte ji, pořádně ji vymácháte. Z téhle jde krásně vytáhnout voda pryč, když ji srolujete, nebát se toho klidně na dvakrát ještě. Je úplně co nejsuší, ale ať je vlhká a jdeme zbavit tu látku úplně posledních zbytků toho přípravku, která v tom je. Tak, narkejte na to, co jsme z toho ještě vytáhli úplně v té poslední fázi. Tak, přátelé, tady tuhle látku v rámci tapecírungu jsme si nechali přirozeně uschnout po tom, co jsme z toho vytáhli poslední zbytky špíny vlhkou hadrou. A teď, když to máme nádherně vyschnuté, suché, tak použijeme od Carbon Collective tady ten Ripple. Je to věc, která má v sobě plastickou nějakou chemii, nedokážu to, protože nejsem chemik, úplně jakoby přesně popsat, ale když ji nastříkáte na danou látku, tak po jedna až dvou hodinách už je prakticky zaschlá, ale zatvrdlá, úplně vyschlá je za 24 hodin, tak začne mít efekt, tak jak to vidíte v těch videích, že nalijete vodu a ona vám vlastně se zhrudkovatí, skapkovatí, ale vůbec jakoby neprojde do té látky. Takže si teďka jdeme udělat tady tu finální impregnaci, která je super i na sedačky. Takže to nastříkáme a vše, co přestříkáte mimo tu látku na plastové části, tak to setřete utěrkou úplně jednoduše. Takže jdeme na to. Tak, tohle to setřeme. Samozřejmě používat rukavice. Tak. Ještě tady. Tady nám to trošičku prokapalo. Je to samozřejmě i na plasty, takže se vůbec nebojte, že přestříknete mimo tu látku. To je úplně v pohodě, protože když to setřete z těch plastů, tak i částečně se dá říct, že naimpregnujete ty plasty. Vůbec nevadí, a i kdybyste si to naaplikovali do útěrky a dotřeli ty plasty všude, aspoň budete mít nějakou částečnou ochranu a impregnaci i těch plastů kolem dokola. Teď to necháte pořádně zaschnout a ukážeme si po zaschnutí, jaký vlastně efekt tady ta impregnace finální má. Přátelé, důležitá věc, jdeme vysávat sedačky předtím, než na nich budeme dělat stejný proces jako na dveřích, na té dveřní látce, protože ten proces je úplně stejný. Tak potřebujeme tuhle násadu, určitě to doma všichni najdete, protože kdybyste vysávali standardní násadu takovou tou úzkou, tou štěrbinovkou, tak ona častokrát je ze spodu odřená a u sedaček, tady konkrétně třeba u Roomstra to není až takový fatál, ale u drahých sedaček, u drahých aut by se vám mohlo stát, že na konci bude nějaká odřenina, něco a mohli byste klidně prošoupnout tu sedačku, roztrhnout ji nebo ji odřít,
Proto třeba častokrát detaileři vemou tu štěrbinovku a obrousijou si a zkontrolujou si, obrousijou si šmirglem jemným. To samozřejmě my dělat nebudeme, protože na tady tuhle sedačku nám bohatě postačí tahle násada, která má štětinky a vlastně vám nic se sedačkou neudělá. Další zásadní věc je, abyste si sedačku posunuli úplně dopředu a vyklonili opěradlo dozadu, abyste se vlastně dostali co nejvíc i tady do tohohle místa. Flash, když bude tak zlatý, a já si vemu tady inspekční světýlko, tak ukaž prosím tě lidem, jaký binec a brajgl je vlastně tady v tomhle místě, kde to často lidi opomíjejí, když se ta sedačka vyklopí, tak vlastně tady vidíte, kolik nečistot a špíny ještě je na té sedačce, protože přirozeně ta sedačka je sklopená a vlastně nám všechny ty špíny se automaticky zadkem, když tam zasedáváte, tak se nám zasouvají a zastrkují semka tady pod to. Takže to už Flash má, no a my to jdeme teďka pořádně vysát. Když jsme si sedačku vysáli, tak ji samozřejmě jdeme znova pořádně prokartáčovat. Můžete použít jak štětec v nějakých místech, nebo kartáč, je to jedno. A tady pokud Flash zabere, tak tady si můžete všimnout, že asi nejhorší část té sedačky, viditelný flek, na rovinu nevím, jestli to už nebude defekt zároveň, že už to nepůjde vyčistit, ale pokusíme se o to, aby jsme vám ukázali, jestli ten přípravek dobře funguje. Konkrétně u těchto sedaček, ale vlastně všeobecně u všech, máme tady různý ty spáry a na to je právě super pořád ten štětec, jak i na dveře, tak i na sedačky. Naaplikujete do štětce, naaplikujete do spáry, nebát se toho a krásně se dá v té spáře s tím jezdit. Hezky to vypění a vytáhne nám vlastně ta pěna, ten bordel z toho. Krásně se s tím štětcem pracuje, dobře se drží a nenamáháte se tolik, jak s tím kartáčem. Tak přátelé, sedačku máme kompletně ručně vyčištěnou. Jak si můžete všimnout, tak nám zmizel i tady tenhle ten flek, což absolutně nechápu, protože ten tam už nějakou dobu je. No a teďka to musíme nechat vyschnout. Je několik variant. Přirozeně vyschnutí, máte zateplenou garáž, pak můžete využít vyhřívání sedaček nebo si nastartovat auto, zapnout si topení a nechat, aby se vám to hezky ten interiér vyhřál a pootevřít si lehce okýnka a ta vlhkost vám vyjede ven. A nebo to nechat absolutně přirozeně den, dva vyschnout, aby to úplně opravdu vyschlo. No a samozřejmě pak přijdeme k impregnaci, protože ta tady u těchto sedaček bude vidět extrémně, jak funguje a hlavně u tohohle namáhaného auta, který vozí stavební věci a tak dále, tak bude krásně vidět, jak nám bude tu sedačku ochraňovat oproti tomu, kdyby jsme tu impregnaci nepoužili. Takže necháme vyschnout a jdem dát impregnaci. Přátelé, jdeme opustit trošičku vody Roomstra, který teďka už je ve fázi, že vlastně se impregnace usíchá na sedačkách. A máme tady Alcantaru. Jsme teďka v Flashovým Mercedesu, což možná z vás hodně lidí pozná. A jdeme Flashovi udělat údržbu Alcantary, protože to byla další nejčastější věc, kterou jste prosili, aby jsme vám ukázali, jak se opečovává. Postup je absolutně totožný jako s postupem, který jste teďka viděli v Roomstru. Má to jenom lehký odchylky oproti tomu, co jsme dělali teď. Ta první je, že tu houbičku mikrovláknovou, co jste viděli od PureStaru, tak ta je v balení po dvou a je ji možno používat na méně znečištěné části Alcantary, například třeba na palubovce. Když máte Alcantarovou palubovku, jako já třeba v Porsche, v Caymanu GTS, tak vlastně místo kartáče a tady tohodle přípravku čistícího použijete tuhle tu houbičku. Nastříkáte přípravek na houbičku, na tu danou palubovku, na tu danou část a vlastně krouživýma pohybama ji čistíte. To je postup při houbičce, abyste věděli, proč jsme ji měli na začátku ve výbavě. Ta nás teďka nezajímá, protože my budeme čistit sedačku a sedačka
je úplně stejným postupem jako v Roomstru, s tím ale rozdílem, a ten je opravdu důležitý, abyste ho dodrželi, že při krouživých pohybech na té alkantáře nesmíte tak extrémně tlačit, jak si to můžete dovolit u látky. Protože alkantára už dneska není kůže, to mnozí z vás vědí a ti lidi, co to nevědí, tak je rád informujeme, že alkantára už není kůže, je to nějaká upravená látka, takovej nějaký, nevím ani vlastně, co to je, ale dá se to vygooglit na internetu, že vlastně alkantára už není kůže, tím pádem velkým tlačením by mohlo dojít k tomu, že ten povrch, který vlastně máte a tady tu formu té alkantáry, takový ten semiš, nebo nevím, k čemu to přirovnat, je to vlastně z historie otočená kůže s hůru nohama, tak byste ji mohli odřít. Takže na to dávejte bacha a vlastně ten postup máme úplně stejný. Jdeme si první tu sedačku kompletně celou vysát, tak jak jste to viděli u Roomstra, a zároveň tady u Fleše máme ještě látkový krásný s AMG nápisem koberce, který vám ukážeme, jak je ošetřit a zároveň je i naimpregnujeme, protože zima není úplně extrémní v Praze a Fleš nebude používat gumový koberce, tak mu naimpregnujeme tady tyhle ty originální AMG koberce a bude krásně mít připravený na zimní sezónu. Tak jdem na to. Tak naaplikujete. A i na kartáček. A jenom lehce, žádný tlačení. Vidíte, že to ani tolik nepění, jak u toho Roomstru. Ale jde krásně vidět, jak se vám kopíruje ten kartáč do té alkantáry. Takhle i hezky. Tady v tomhle místě byl hodně ta alkantára lesklá, už osezená. Tak si tam s tím víc pohrajem. Takhle jedete úplně vlastně stejně a mazlíte se s tím. Tak jsme si vykartáčovali část a teďka samozřejmě vemete mikrovláknovou utěrku úplně suchou a vysušíte, vytřete tu sedačku. Tak, můžete se podívat, jakým způsobem to vytáhlo ven z té alkantáry ten binec. Tak, teďka si vemete znovu kýbl s teplou vodou. Vymačkáte si utěrku. Takovýmahle tahama tu alkantáru ještě vyberete z ní vlastně ten přípravek, který jste kartáčovali, tak ten z toho vytáhnete, můžeš tady zabrat znovu, jak je to ještě flekatý. Přeložíte, protože ji máme samozřejmě dost a děláme jenom takhle malou část. Znova přejedu, takhle hezky, jsem se krásně jebnul. A tady se lišíme trošičku oproti přístupu látky u alkantáry. Teďka já vezmu ručník, tu nejmenší verzi od PureStaru, a takhle krásně tlačím na ty body, otočím a vysuším ji, tu alkantáru, aby se ty chlupy, mikrochlupy, které tam jsou, tak aby se krásně narovnali a vrátili zpátky do svýho tvaru. Tak alkantáře jsme pomohli vrátit tvar těch chlupů a tak ji nadýchat a zároveň jsme si tím ručníkem trošičku předsušili a teďka ji necháme samovolně uschnout a jak uschne, tak na ní použijeme impregnaci. Přátelé, interiér nám kompletně vyschnul, teda správně sedačky, protože jsme tady opravdu dělali jenom sedačky. Tak je máme suchý, máme je krásně vyčištěný. Jdeme na to, nanýs tady ten neuvěřitelný zázrak Repeal, který nastříkáte zhruba z 30 cm vzdálenosti, ale já vím, jak to nemáte všichni rádi, takže zhruba v téhle vzdálenosti a necháme zaschnout. Takže stříkáme
rozprach. Takhle. Vidíte, že se vám to krásně zase vlhčí všechno, takže vidíte, co jste nastříkali a co ne. Tak. A sedačky jsou naimpregnovaný a teďka je musíme nechat uschnout samozřejmě. Ale veškeré okolní věci, které jsme zašpinili tady tímhle s tím nástřikem, setřu utěrkou. Tak přátelé, po 1 až 2 hodinách můžete do auta už sednout, není vůbec problém. A po 24 hodinách vám kompletně stvrdne tady tenhle ten nástřik a budete mít kompletní ochranu, to znamená, bude vám to odpuzovat vodu. My vám ukážeme na videu, abyste byli v obraze, jakým způsobem opravdu tahle chemie, neuvěřitelná tenhle Ripple, jak odpuzuje vodu. Takže se ještě pojďte kouknout na úžasné záběry toho, jak tady tenhle přípravek funguje. Přátelé, takže máme naimpregnováno, máme uschnuto, což je zásadní, a jdeme vám ukázat, jakým způsobem tady ten nástřik odpuzuje veškeré tady tyhle nečistoty. Coca-Cola. Nevstákne se. Vidíte? Nevstákne. Samozřejmě to usuším. Tady ten flek, co vidíte, tak to je reakce jakoby toho, té chemie s tou kolou samozřejmě, ale nevsáklo se to jakoby do toho materiálu té sedačky a jenom se to takhle krásně setře a vlastně na sedačce není vůbec nic. Přátelé, jdeme si ukázat i čištění a impregnaci koberců, když nemáte tepovač. První věc, kterou uděláme samozřejmě, tak si to pořádně vysajeme. Já mám ošetřenou tady tuhle štěrbinovku šmirglem, takže mi rozhodně nepodrápe ten koberec a můžu pořádně na to přitlačit a vysát tady z tohohle vysokého koberce veškerý binec. Takže jdeme na to a jdem si to v prvé řadě pořádně vysát. Máme tady znova lízet od Carbon kolektivu a samozřejmě kartáč úplně stejný, který jste viděli předtím. Zase pořádně do těchto vysokých koberců se nebojte toho přidat víc. Nastříkat. Flash je docela prase, on si to ani nevysává, takže se toho nebojte. A pořádně krouživejma pohybama. A takhle pokračujeme celou dobu, až máte celý koberec. Projeli jsme si kompletně celý koberec a teďka ho jdeme teda vysoušet ještě předtím, než z něho budeme vlhkou hadrou stahovat ten zbytek toho přípravku, tak jak jste zvyklí v předešlých videích. Takže takhle vytahuju ven ty nečistoty a zároveň ten přípravek. Jste ready na ten pohled? No, je to opravdu krásný. Fleši, pojď to zabrat. Nevím, jestli se ti to povede, ale tady je to celý prostě černý, humusový. Tak. A takhle pokračujeme kompletně celý koberec, pěkně vytahat hadrou, překládat a vytahat z toho tu hlavní vlhkost a ty nečistoty. A přejdeme na poslední fázi a tou je vlažnou vodou a čistou hadrou vytáhnout úplně ten poslední zbytek. Přátelé, máme kompletně vyčištěný koberec a zároveň vyschlej úplně na extrém.
a jdeme mu dát tady ten repeal, tady tuhle impregnaci, úplně stejně, jak jste viděli v Roomstru. Nastříkáme. Jedete takhle pěkně, aby se to opravdu navlhčilo. Tak. Necháte znova pořádně zaschnout. Ideálně to takhle nastříkat, když odcházíte z garáže a druhý den ve stejný čas to má 100% funkčnost. Krásně to zaschne, spojí se to s tím kobercem a opravdu to bude odpuzovat úplně všechno, od vody až po kávu, Coca-Colu, cokoliv, je to úplně jedno. Vyzkoušejte sami, prostě je to skvělý. Přátelé, a to je všechno. Jak jste si mohli všimnout, tak to, co jste chtěli a co jste po nás žádali, aby jsme udělali čištění, není vlastně až tak úplně jednoduchá činnost, ale zvládnete si to udělat doma a když budete mít trpělivost, tak budete mít skvělý výsledek. Já jsem moc rád, že jste video dokoukali až sem. Sledujte nás na YouTube, na Instagramu a vidíme se zase v příště. Všem plnou nádrž a čau.